Ahoj, kluci. Nemůžu uvěřit, jak jde tady venku všechno rychle. Dávej bacha, dětku, chci se nechat zabít. Jako malej jsem viděl automobil jednou za čas. A teď jsou všude. Svět začal hrozně kvaltovat. Lidi mluvějí rychlejc a hlasitějc. Jen žádnou hlasitou hudbu. Kurátor mi opatřil ubytovnu, které tu říkají The Bluva. A taky práci. Balím zákazníkům potraviny v obchodě. Je to dřina. Snažím se vydržet, ale ruce pořád bolej. Ať váš pomocník dává dva sáčky. Minule mi nedal dva a málem se mi protrhlo dno. Dávejte dva sáčky, jak žádá ta paní, jasný? Jistě, pane, kolehněte se. Majitel obchodu mě asi nemá moc rád. Někdy zajdu po práci do parku a krmím ptáky. Představuju si, že se najednou ukáže Jake a řekne ahoj. Jenže se nikdy neobjeví. Doufám, ať už je kdekoliv, že je mu dobře a má spoustu nových kamarádů. V noci špatně spím. Mívám zlý sny, že padám a tak. Probudím se celý vyděšený. Někdy mi trvá, než si vzpomenu, kde jsem. Měl bych si vzít bouchačku a vyloupit ten náš potravinový obchod, aby mě poslali domů. Když už bych byl v tom, profesor bych ještě mohl zastřelit šéf jako premii. Asi jsem na tyhle nesmysly moc starý. Nelíbí se mi tu. Unavuje mě ten věčný strach. Rozhodl jsem se, že tu nezůstanu. Po starým kriminálníkovi, jako jsem já, ani pes neštěkne. Po starým kriminálníkovi, jako jsem já, ani pes neštěkne. PS, vyřiď Haywoodovi, že se omlouvám za ten nůž. Ať se nezlobí, Brooks.